Rýda. Přinímám ptákům a hlubu. Ne asi. A zvlášť hlubu. Dávej. Ptákům a zvlášť holubu. Ty kámo, ještě ne. To je prožitek, to je parádní. Ty teda prostě dáš, ty to dáváš srdcem. Můžu? Tak, srdcem. A jeden. Ale jako třeba něco víc, co? Počkej, zpívám. Já jsem to na sebe světla. Počkej.